Skautské středisko Střelka připravilo o vánočních prázdninách pro děti tradiční pohádkový les. Na vyznačené trase v Lutovickém lese čekala na děti spousta překvapení v podobě různých pohádkových postav. Na začátku trasy dostalo každé dítě lucerničku, kterou si svítilo na cestu. První zastávka byla u Sněhuláčka, ten dal dětem obrázek a ukázal jim cestu dál. Po několika desítkách metrů čekala na děti svatá Barborka. Zdali pak víte, k čemu má Barborka větvičky z jívy? Některé děti to věděly. Když si dá dívka větvičky do vázy a rozkvetou jí, znamená to, že se do roka vdá. Na dalším stanovišti čekal na děti Mikuláš s andělem. Za stromem byl schovaný i čert. Zde museli děti říci básničku, aby za odměnu dostali bonbon a mohli pokračovat v cestě. Další pohádková postava měla pro děti připravenou hádanku. Noci upiji, ale dne nepřidám, kdo jsem. Byla to svatá Lucie, o které se říká toto známé přísloví. Svatá Lucie noci upije, ale dne nepřidá. Děti potkali na trase také tři krále, kterým zpívali písničku. A na konci cesty je čekal Betlém s malým Ježíškem. Této akce se účastní jak rodiče s malými dětmi, tak i větší děti samotné či ve skupinkách. Vstupné bylo dobrovolné, děti mohly místo vstupného přinést jídlo pro pejsky v útulku. Touto pěknou akcí přispěli kralupští skauti k hezké předvánoční náladě.